zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i ve výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Skopci, já vás vítám u vašeho čtení, míchám tady už špalíčky. Tak. Jsi tady ten. Ten. A ten. Tak, pojďme se podívat na Anděle hvězdného Avalonu. Na měsíc únor. Tak dlouho tady míchám karty a přesto je máte tak podobné s rybami. Aspoň co se týká těchto tří. No, tak se na to mrkneme. Bocachahiel představuje srdce, spirál, čas a proměnu. Potřebujete být houževnatí, abyste v tom únoru byli nějakým způsobem naplnění. Tu naplněnost vám může pomoci rozšířit Cebiel, který značí energii kousnutí nějakou inspirací. Potřebujete nějaké nové vhledy, nápady. Jenže ten Cebiel je trošičku nepříjemná energie, protože je odlišná od té naší vlastní, ale přichází sem v rovině Afohiel, v rovině nějakého zasvěcení. Zdá se, že něco ve vás potřebuje umřít, rozhodně ve sféře vašeho cítění nebo vnímání. A potřebuje tam skvést něco jako odvaha. A já tu odvahu cítím jako takovou mladickou nerozvážnost trošičku. Co je zajímavé, je, že uprostřed nám stojí Mafakil, který tu dává věcem řád. Je to taková poměrně těžká energie, protože jsme s ní konfrontováni. Nevychází z nás, přichází z vnějšku. V nás to může vyvolávat různé emoce, může to v nás i vzbuzovat, řekněme, takové silné negativní emoce a
my máme za úkol se dívat za určité jevy. Za to, proč se tenhle ten člověk chová takhle. Proč se ten druhej ke mně chová takhle. A je také zajímavé, že ve vašem výkladu cítím Zebiela, Afohiela, Momagaháše a Beviela jako konkrétní lidi. Jako konkrétní lidi, kteří mají určité kvality. Afohiela, tedy jako někoho, kdo zasvěcuje, Zebiela, někoho, kdo ve vás snaží najít něco sobě blízké, milence, který vás chce strhnout do svého prožívání světa, ku příkladu. Momagaháš, někoho úspěšného, někoho, kdo je velmi otevřený v přístupu k druhým lidem a kdo se moc neváže. Beviel ukazuje na někoho velmi komplikovaného, kdo je ale hluboce tvůrčí, kdo má ale složitou cestu svým životem. Takže je tady cítit u vás poměrně dost lidí, se kterými jste v kontaktu a jejichž energie vás ovlivňují. A pozor, ovlivňují vás tak, že se vaše srdce stává složitým pro pochopení. A tyto lidé tady jako stojí a dávají nějaký řád a nějakou strukturu tomu světu a vy se s ním nějakým způsobem nedokážete konfrontovat. A když, tak to jde do obrovské tíhy a jde to proti vám a vy se vlastně snažíte ty věci nějakým způsobem uchopit, pochopit, ale moc vám to nejde. Klíčem pro vás bude posvátnost, která plyne z toho, že se učíte od života, že se stáváte tvůrcem zázraků svého vlastního života a že zjemňujete přístup k druhým lidem. Přičemž tyhle lidé jsou pro vás v podstatě taková čočka, taková ta nevařená, tvrdá čočka, která když ji zkousnete, tak si málem vylomíte zub. A máte tady konoziela, tedy látka, plankton vyživující duši, což je přesně opak té tvrdé čočky. To je něco, co můžete procedit mezi zuby, protože to je tak jemné, tak příjemné, takže potřebujete vytvořit hodně energie laskavosti. Chválit musíte, děkovat musíte, vnímat lidi láskyplnýma očima, naslouchat láskyplnýma ušima. Nemůžete si ten únor dovolit odsuzovat, porovnávat se, dělat se lepšími? Ne. Protože jinak si proti sobě popudíte vlastně všechny tyhle ty lidi. Tak, podíváme se na špaličky. Děti. Děti mi říkají, že jednak mohou být velkou inspirací pro vás v přístupu ke světu, ale také mohou být těmi, kdo vás budou kousat a budou se pokoušet o vaše nervy. A zároveň děti byste měli vidět ve všech lidech okolo vás a k ním se začít tak chovat. Ne jako k dospělým, ale jako k dětem. A asi ne k dětem tak, že byste je moralizovali a usměrňovali, ale tak, že je budete víc vnímat jako larvičky, takový ty malý dětičky, takový ty, o který se musí pečovat, kterým ještě není čas něco vysvětlovat nebo je poučovat. Ne, takový to jsou ty dětičky, co nosíme jako jenom v náručí a jenom je tak hajáme a chováme. Takže tímhle způsobem by se měli začít chovat k druhým lidem. Čas. Nemůžete být k sobě přísní v tom, že byste to zjemnili na silu, najednou. Musí vám to přijít, musíte si to vyzkoušet a musíte se objevit v tom, jestli se v tom cítíte dobře, jestli to pro vás není ohrožující, protože Bocachahiel ukazuje na to, že některé věci pro vás ohrožující můžou být. Břemena. To je něco, co si sebou tahnete. A je velmi zajímavé, že tady máme toho Ehabiela, který představuje tu tíži, porod a vznik. Protože Ehabiel tím, že dává něčemu život, se zároveň něčeho těžkého vlastně zbavuje. A já mám dojem, že i pod těmito kartami tady je skrytý porod, to znamená někdo se tu chystá porodit dítě. A pak bych neměl mít obavu, protože tady mám Vafakiela, který dává ochranu, vyšší síly, vyšší moc, strukturu a ochranu ve smyslu prostředí, ve kterém rodím. Ale je to i příznačné symbolicky, protože žena, která celou dobu nosí své dítě, tak fyzicky nese vlastně břemeno v sobě, které ze sebe odevzdá a vlastně se stane lehčí. A teď to vezmu
přeneseně, já se ve svém životě zbavuji něčeho, co jsem dlouho táhnul na zádech, ku příkladu, a teď přijde ten radostný okamžik, kdy to z těch zad dám dolů. No a děti, to mi znovu říká, zaujmi k tomu radostný postoj, protože jinak se budeš utápět v bolesti, v slzách, že to musíš odložit. S radostí to odkládám. Ne, že nechci, že to chvíli potáhnu to břemeno, ještě prostě se s tím chvíli potáhnu nějakých 20-30 kilometrů, to ponesu na těch zádech, dokud to jde. Ne. S radostí to teď tady odkládám na tenhle ten kámen a jdu s lehkostí dál, ku příkladu. Tak, podíváme se ještě na kartu, jak nahoře, tak dole. Mně to přijde docela vtipný, protože si dokážu představit, jak mnoho z vás ještě ten batoh těžký chce utáhnout dalších 20-30 kilometrů. Konzílium, což mně přijde, že souvisí dost s tady tím mafakielem, co znamená pro ty, kteří plánují nebo mají naplánovaný porod, tak tady je vidět nějaké konzílium lékaři, ale jinak. Princip nahoře dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, zvědavost jako syntéza, která vede ke konzíliu. To znamená, nahoře chtějí, abyste byli pod dohledem učitelů, abyste stále byli konfrontováni s nějakou silou, která vás omezuje nebo koriguje váš postoj nebo koriguje vaši cestu. To jsou také ti lidé, kteří vám chodí do toho života, kteří vám promlouvají a říkají, jak by to mělo být. Vzpomínky na pravěk, to říká, že vlastně vy se musíte začít trošičku dívat kolem sebe těma očima, jako kdyby jste se snažili rozpomenout na něco ze své minulosti. Taky jsem to takhle měl, taky jsem to měl takhle nastavený. Potřebuju se konfrontovat s tím, co vidím, se svojí vlastní minulostí, která je hodně dávná. To znamená, musíte jít někde do dětství. Znovu ty děti. Zvědavost, to je klíč. Takže dětskou zvídavost zapojte. A raďte se, hodně se raďte. Raďte se svými přáteli, raďte se svými kolegy. Nesnažte se všechno rozhodnout sami. Takže já vám přeju pevné nervy, odvahu, sílu, no a taky radost. A budu se těšit na slyšenou v březnu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Dubková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čandra, Gery Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pesetová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše Svorinová, Zdenka Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhar, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.